Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou C3 a pouštíme se do druhého cvičení. Prohlížím si toto cvičení a říkám si, že tohle zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě, ano, přidáme interaktivní cvičení. Tak prosím, dejte se do práce. Výborně, máte hotovo. Co jste udělali nejdříve? přečetli jste zadání. Tak i já přečtu zadání. Říkej, přečti a napiš. Takže říkali jste, co je na obrázku, přečetli jste slabiky a potom jste napsali, co na tom obrázku je. Tak se podíváme na řešení. Tak, trošku to zvětšíme. Na obrázku je zajíc, nabídka zajíccu. Výborně. Vybrali jste zajíc a postupně jste napsali z a j i Dlouhé i máte? Výborně. Druhý řádek. Celér, nabídka. Š c. Celér, vybrali jste c. a postupně jste napsali c řádek. Ruce. Ra, ruce. Vybrali jste ruce. Postupně jste napsali r, u, c, e. No a o téhle dívste, dívce, jste asi nevěděli, jak se jmenuje, takže pomohla nabídka Lucka C. Lucka a postupně jste napsali L-U-C-K-A. Tak, porovnali jsme řešení, máte výborně, gratulace. A teď ještě interaktivní cvičení. Poslouchejte. Pec. A kolega řekl slovo pec. A vy mi nadiktujte po písmenech slovo pec. P? E? Co? Výborně, pokračujeme dál. Ocet. Rozdělte si to třeba na slabiky a po písmenech. O. Co? E. Ta. Výborně. Složili jsme další slovo. Poslouchejte. Celer. Tak to jste psali. To byste mohli hned po písmenech. složili jsme slovo celér noc Hnedka po písmenech jedna slabika ale ze tří písmen složili jsme slovo noc palec mm -hmm. a teď p a l Výborně. Ještě jedno slovo. Otec. No. Otec. O. tec Složili jsme slovo otec. Výborně. Já si myslím, že jste zvládli druhé cvičení.